Dobrý den, jmenuji se Martin Cihovský, spolu se svým týmem jsme si pro vás připravili kurzy univerzálního střelce. Kurz bude probíhat zejména na střelnici v Křelově v Olomouci, jinak se můžeme potkat i na jiných střelnicích všude v celé republice. Co vás čeká? Kurz bude obsahovat bojovou střelbu pro praktické využití vašeho každodenního života. Zejména se bude jednat o obranou střelbu. Nebude se jednat o žádnou sportovní, taktickou, ale obranou střelbu. Jedná se o to, abyste vy si dokázali poradit se zbraní v každodenní situaci, která vás může potkat. Ať už to bude v obchodním centru, doma, na ulici, při venčení psa, kdekoliv. Kurz bude zaměřen i na ochranu osoby blízké, kterou máte případně sebou, ať už to je manželka, dítě nebo kdokoliv.